Dnes uvidíte. Pokračujme! Kde je ten román číslo 2? Mě by to taky zajímalo. Matěj každou neděli pořádá schůzi spolubydlících. Každou neděli pořádám schůzi spolubydlících. Protože si chce dokázat, že je něco víc než ostatní. Protože si chci dokázat, že jsem něco víc než... Hej, to neřeknu! Proč musíme mít každou neděli schůzi spolubydlů? Protože řád byl nastolen a nesmí být... Nesmí být... Odstolen. Matěj nestihl přemýšlet o neexistujících slovech, protože do místnosti vstoupil Roman číslo 2. Proč jsem Roman číslo 2 já? Proč není Roman číslo 2 on? Protože vždycky chodíš pozdě? Protože se jmenuji Roman číslo 1? No fakt. Mám to v občance, koukněte. Protože máš vyloženě na čele napsáno číslo 2? Cože? Kdo mi to tam dal? Neřeš to. Prostě je to ve scénáři. Ale... Sklapni číslo 2! Jenže v tom se zvenku ozval neskutečný Rámus a... Nemáme čas na tyhle ty p***oviny. Vraťme se na schůzi spolubydlících. Druhý týden v měsíci, přesně druhý den v týdnu, kolem 2 hodiny odpolední, Roman číslo 2 vylezl o 2 sekundy později z koupelny, což zapříčinilo dvojitou pohromu. Co děláte? Názory? Jo, a co to tvoje neustále lakování vlasů? Kvůli tobě musíme do koupelny chodit ve skafandru. Hodinu si budu dělat vlasy, aby mi je potom venku zničil vítr? To je jako vážně, doopravdy, skutečně? Ale... Bez laku na vlasy neexistuje život. To ví každý. Hashtag fakta. A stopuju ti já čas lakování vlasů? Nebo počet použitých laků? Sklapni číslo 2. Vraťme se na schůzi spolubydlících. Druhý měsíc v roce, přesněji v druhé polovině týdne, asi tak kolem 2 hodiny raní, Roman číslo 2 nezavřel lednici. Nebylo to poprvé, stalo se to již podruhé. Vy dva jste se jako rozhodli vydat knihu slovních říček? Tvé činy zapříčinily dvojitou pohromu, Romane číslo 2. Já jsem ti do prdele říkal, že... Bylo to šokující. Myslel jsem, že zemřeme. Jakože by ta lednice ožila a umlátila vás jogurtem k smrti? Sklapni číslo 2 a nesnižuj naší bolest! Je telefon! Haló? Cože? O můj bože! O můj bože! Bože bože! Bobobře! O můj bože, hned tam budu. O můj bože, hned tam budu! O můj bože! O můj bože, jsem na cestě. O můj bože, jsem na cestě! Lidi, hrozně se omlouvám. Stalo se něco hroznýho. Musím jít. Vrátím se hned, jak budu moct. Romane číslo 2? Ano. Nemusíš tohle vždycky dělat. Prostě se ti vysrat. No dovolte. Pokaždé, když máme schůzi spolubydlících, tak ti záhadně zazvoní telefon a ty to dramaticky zvedneš. A potom fejkuješ, že se něco hrozného stalo, když se ti prostě a jednoduše chtělo srát. Jo, prezentuješ to jako rodinnou záležitost. Nehodu. Ale přitom se vždycky do 10 minut vrátíš. OK, omlouvám se, že moje rodinné problémy trvají pouhých 10 minut. Příště řeknu babičce, aby padala ze schodu 30 minut. Je to pro vás lepší? Prostě se divi srat. Ne, ne, já nepotřebuju na záchod. Potřeboval jsem vyřešit rodinnou záležitost, ale víte co? Pokračujme. Schůzka je totiž důležitější než rodina v ohrožení života. Pokračujme. Prosím, pokračujme. OK, fajn. Jak vyřešíme, že Roman nezavírá lednici? Jo! No napadl mě nápad, že by Roman číslo 2 mohl zavírat lednici a tak vyřešíme, že Roman číslo 2 nezavírá lednici. Otázka je, zda je toho Roman číslo 2 schopný, protože v opačném případě budou mít sousedi pod náma bazén. Sousedi budou mít bazén? Pokud lednice rozmrzne, tak budeme mít dvoupatrový sdílený bazén. Ne! Ne! Romane číslo 2, ty nesouhlasíš? Cože? O můj bože, je to ještě víc urgentní, než to bylo? Ale já jsem v práci, babi. Nemůžu hned odejít. Nezajímá mě, kolik schodů si padala. Babi, víš co? OK, babi, jsem dobrý vnuk a vůbec se mi nechce na záchod. Půjdu rovnou za tebou. Jsem na cestě. Sejdeme se u záchodu. Teda v nemocnici. Lidi, zrovna jsem měl telefonát. Jo, my víme, měl si telefonát, musíš jít. Jo, moje babička je totiž
velmi nemocná. Zrovna si říkal, že tvoje babička spadla ze schodu. Jo, protože ty schody byly špinavé a teď je z toho nemocná. Prostě jdi na záchod. Cože? Co jsi to řekl? Romane číslo 2, prostě si jdi na záchod. Je to v pohodě. A dost? Odmítám tohle obviňování. Pokud mi nevěříte, fajn, si babička zemře. Klidně zůstanu. Pokračujme. Zdálo se mi to, nebo si právě po svoje káčka? Myslím, že ne. A nejsem si jistý. Din, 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 din. Halo? O, Romane, číslo 2. To je tvoje babička. Moje babička. Přizvala mě do hovoru, tvoje babička, a říká, že se s ní máš prej sejít u záchodu. Je to prý rodinná záležitost. Nehoda. Nehoda? Jo, říká, že se po cestě máš stavit v koupelně. A prý nemáš zapomenout čerstvé spodní prádlo, protože v nemocnici si potrpí na čistotě. To řekla tvoje babička. No ty vole, je sice divné, že tohle všechno řekla, ale dobře. Když mě omluvíte, půjdu pomoct babičce. OK, je pryč. A my můžeme pokračovat. Haló, o můj bože, babi! Vážně? To už jako všichni v této místnosti potřebují s**t? Všechny babičky jsou najednou v nemocnici? Mám toho dost! Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.